Něco se zpřetrhalo. Malovat jsem mohla dál, ale psaní bylo prokleté. Nebylo mi souzeno. Tehdy, když Scott četl ze svých povídek. Mohla to být skutečně moje chvíle. Chvíle, kdy přestoupím před dav a konečně řeknu všechno o těch pošucích, na které jsem se mohla roky jen usmívat. Ti pošuci neznali ani moje jméno. Nebyla jsem pro ně nikdo. Nikdo než manželka spisovatele. Opravdu jsme se museli tolikrát nechat fotografovat?